Ahoj. Stále se rozhoduješ, jestli se máš přihlásit do kurzu Tanec 4 živlů, tak moc ráda ti s tím rozhodováním pomůžu. Kurzu se budeme dívat na 4 živly. Na zemi, vodu, oheň a vzduch. Budeme se dívat na jejich působení a na jejich kvality jednak v přírodě a jednak v našem těle, a zároveň v našich životech. No a skrze pohyb, přirozený pohyb, volný spontánní tanec, my si vlastně kvality těchto živlů prožijeme, procítíme, protancujeme. No a vlastně tím, že budeš mít tohle poznání, prožité především přes tělo, tak v každodenním životě, když vlastně zacítíš, že se dostáváš do určité nepohody, do určité nerovnováhy, tak vlastně budeš vědět, jak celkem jednoduše a rychle se zase srovnat, vyrovnat. No a tohle všechno si budeme v kurzu ukazovat. Moje jméno je Marcela Černá. Kurzem tě provedu. A na kurz se můžeš přihlásit v odkazu pod videem. Takže přihlaš se do kurzu. Těším se na tebe. Ahoj.